Takže takhle, takhle se podíváme, co tady je. A pak takovýhle ránec dolů. Poslední den. Vyrážíme do města na nákupy. Večer odlet. Je. Tak šťáva. Спасибо. Спасибо. Já nevím, jaký sýr si mám koupit. Jaký to byl ten? Já nevím. Tahavý, takový ten. Takže ochutnávka tabáku, abys věděl, do čeho jdeš. A teď já už jsem koupil tohleto. Spasíba. Madloba. Madloba, karga. Tady je, tady vidím. Pauzička na kafičko. Nekončíme, přátelé. Zbalíme. Poslední bestiální oběd. A balíme.
Maladec! Zaťka! A teď děvušky! Dále pa tancuje! Na šířku, co jsem ti říkal, na šířku vždycky. Jo, viděl, já musel teď půl litra šířku, říkám, jo. Já vám chcem vám udělat, ty fakt to mám udělat. Jak kdo na to myslí? Tě, ty vole, to je jak blondině, ty vole, další pivo a kolik je hodně. A prý, jdi do rohu.